Chtěli jsme k tomu přistoupit velice zodpovědně, i když už jsme dávali, nebo změnili jsme to, dávali jsme některým hráčům větší minutáž, tak přístup byl velice dobrý. Myslím, že tam byly výborné akce, nakonec jsme zvítězili s velkým rozdílem, což jsme nečekali, protože jsme hráli s mistrem Rumunska, ale jsme určitě spokojeni s výkonem i s výsledkem. No je fajn, všichni myslím, že k tomu přistoupili. Neměli jsme moc toho času, tak proto je chceme zapojit co nejdřív do těch zápasů. A myslím si, že ani jeden nesklamal, naopak. Myslím, že Markista měl jeden výborný zákrok a pozor to odjezdil vlastně na té lajně velice dobře, takže na to, že to byl jeho první zápas, tím už jsem nezná ty kluky, tak určitě spokojenost. Tak já jsem mluvil s trenérem a říkal mi, že mají těch hráčů ještě vícero, takže hrají ještě dneska odpoledne zápas, ale vesměs říkal, že použije všechno, co tady má, takže on taky by hodně prostřídal. Beru to, že jsme v nějaké fázi přípravy, takže to nechci ani přeceňovat, ale samozřejmě ani podceňovat ten výsledek. Tak já už jsem viděl koučovat ho několik takových zápasů, myslím, že se chová pořád stejně. Samozřejmě člověk mu nerozumí, protože když mluví rumunsky, ale je energický, velice energický. Myslím, že to mužstvo je velice mladé, aspoň co jsem viděl podle těch zápisů nebo toho zápisu, tak tam dokonce nastupovali dvě 2007, takže měl jsem možnost se s ním bavit před zápasem a říkal, že vlastně to jsou všechno produkty jejich akademie, takže jo, tak to má tam nastavený a je prostě energické, tak se snaží to těm hráčům vysvětlovat svým způsobem. Kali jsme se, já jsem to právě připomínal, on samozřejmě těch zápasů velkých hrál hodně, ale já si pamatuju, když nastoupil v Olomouci za Real Madrid proti nám a já jsem hrál za Olomouc, takže to bylo nějakým 90. roku 91. Takže jo, on si na to vzpomněl, na ten zápas, věděl, že samozřejmě Real postoupil, i když to neměl jednoduché. The game is good. Because the team we play is a good side in Romania. They are the champion and it's a good team. I believe the team because we are young and I know the team is trying to build something different than they have before. So I think it's a good game for us and we show the trainer and everybody that we are good, we are capable to represent the team. Yeah, for me I will say yes and for the team also because without the team, I cannot play with the way I play today, so I give credit to the boys, to the players, to my teammates and the staff, to the coaches. It's not easy because the language is difficult for me, but the good thing is some of the guys speak English, so it's more easier for me and the guys love me here. They always make joke of me and like everybody know the coaches, they call me Mirichko because of the name. It was given to me in Vansdorf and everybody loved me and I'm happy with everybody.